Ahoj, vítejte ve světě podle chlupáče. Dneska se podíváme, kde se kočkám doma nejvíc líbí a proč právě tam. Moje kočka Micinka má doma několik oblíbených míst a každé z nich má svůj důvod. Někde je teplo, jinde výška nebo klid a právě to si dneska ukážeme. První místo je pec. Micinky den často začíná tady na peci. Je to ideální místo, teplé, vyvýšené a klidné. Kočky mají vyšší tělesnou teplotu než lidé, kolem 38 až 39 stupňů Celsia, takže přirozeně vyhledávají hřejivá místa. Teplo jim pomáhá šetřit energii a uvolnit svaly. Micinka tu má i jídlo, takže všechno, co potřebuje, má na jednom místě. Druhé místo parapet. Dalším oblíbeným místem je parapet u okna. Micinka tam ráda leží v teple a sleduje svět venku. Kočky mají přirozenou potřebu mít přehled o svém okolí. Výška jim dává jistotu, sluneční paprsky jim navíc pomáhají relaxovat a udržovat si teplo. Kombinace výšky, světla a klidu je pro ně ideální. Třetí místo schody u pece. Když je na peci moc horko, přesune se Micinka na schody. Tam má pořád příjemné teplo, ale už ne tolik. Kočky si teplotu prostředí umí sami přizpůsobit. Stačí se posunout o pár kroků dál. Na schodech má ideální rovnováhu mezi teplem, klidem a přehledem. Čtvrté místo postel. Dalším místem, které Micinka miluje, je postel. Nejde jen o měkkou deku, ale hlavně o to, že postel voní po mně. Kočky mají velmi citlivý čich a pach člověka, kterému důvěřují. Je pro ně uklidňující. Když tedy spí s námi, není to jen proto, že je tam teplo, ale protože se cítí v bezpečí a blízko nás. Páté místo, křeslo ušák. A tady je její křeslo, klasický ušák. To je pro kočky skvělé místo, protože kombinuje měkké sezení, vysoké opěrky a klid. Opěrky vytvářejí přirozené krytí, takže se cítí v bezpečí. Přitom ale pořád může sledovat dění kolem sebe. Takové křeslo je ideální pro kočky, které mají rády pohodlí, ale nechtějí být úplně schované. Šesté místo pod stolem. Pod stolem má Micinka kout, kam chodí, když chce mít klid, ale zároveň vidět, co se děje. Kočky si často vybírají právě taková místa, polouzavřená, s přehledem. Umožňují jim odpočívat a přitom mít kontrolu nad prostorem. Sedmé místo, úkryt za složenými madracemi. A nakonec její speciální místo, za složenými madracemi. Tam může vlézt ze předu i ze zadu, takže má dvě cesty ven. Pro kočku ideální, měkké, tlumené, s možností sledovat okolí. Takové ukryty využívají, když se chtějí schovat, cítit se chráněně nebo si prostě odpočinout od ruchu. Shrnutí a tipy. Všechna ta místa mají něco společného. Kočky si vybírají prostředí podle 4 hlavních věcí. Tepla, které milují, výšky, které jim dává přehled, pohodlí a známého pachu, které je uklidňuje, a krytí, které jim přináší klid. Když jim tohle dopřejeme, budou doma spokojené a vyrovnané. Tohle byl malý pohled do toho, kde se kočkám doma nejvíc líbí, alespoň podle Micinky. Každá kočka je jiná, ale principy zůstávají stejné. Děkujeme, že jste koukali na svět podle chlupáče a příště se podíváme na něco pro pejsky.